Nad naším videem budu brečet. A to jsou předskokaní a doskokaní? Já nevím, jestli už běžela normálně, protože říkala, normálně běžela. Takže už jenom doskokaní. Jednička, tak musí mít A1. Ne, musíš mít výkonnostka. Až si rozhodnu, že s výkonkou budeš ti jezdit na závody, tak musíš pořádat ten výkonák, až ti ho pošlo, tak můžeš se přihlásit s tím, že se můžeš přihlásit, když si řekneš, to jedu na jedny, dva závody v té sezóně, tak nemá smysl, aby si byla členem klubu Agility Skoro, protože tam se platí 500 za rok a to se ti nevyplatí. Protože jinak, když jsi členem, tak na každý závody přihlásíš 100 na výkonu. Ale prostě ten výkonák, jak mě ti vydají, tak pak už jako to můžeš pohlásit a můžeš pohlásit.